připomínat si události a uctívat oběti srpnové okupace z roku 1968 má stále velký význam. Ode dne vstupu vojsk Varšavské smlouvy na území Československa do konce roku 68 zemřelo při střetech vojáků s civilisty nebo při dopravních nehodách zaviněných okupančními vojsky více jak 100 Čechů a Slováků. Další desítky, přesněji řečeno stovky, v následujících letech sovětské okupace je potřeba přičíst. Nesmíme také zapomínat, že invaze měla za následek emigraci přibližně 300 tisíc československých občanů. Často to byli lidé vzdělaní, schopní a vážení. Velká ztráta pro naši zemi. Nevím, jestli je někde spočítáno, kolik z nich se po roce 89 vrátilo, mě by to číslo docela zajímalo. Je to už 47 let, za 3 roky to bude půlstoletí. To už je časová vzdálenost, kdy se možná někomu začíná zdát, že je to opravdu vzdálená minulost, která s dneškem nesouvisí. To je ale velký omyl. Je potřeba si to uvědomit tím spíš, že už bohužel zase žijeme v napjatých dobách. Klidné časy jsou pryč. Mezinárodní situace, nebo přesněji situace v Evropě, je jiná než před 20 či 10 lety. Rusko se opět odhodlalo k invazi a obsadilo Krym, území suverénní Ukrajiny. Konflikt na východě Ukrajiny je sice formálně jakoby uzavřený, ale ve skutečnosti se tam bojuje stále. Máme tu složitou situaci s uprchlíky. Někteří lidé si to možná nechtějí připustit, ale další imigrační vlnu už Evropa nemusí unést a mnoho Evropanů, včetně nás Čechů, se obává důsledku. Viz dneska zprávy o určitém napětí mezi Bavorskem a Rakouskem týkající se možnosti zavedení hraničních kontrol nebo články v novinách, že to bude konec sociálního systému Evropy. To jsou věci, které určitě budou mít reakci, negativní reakci od občanů. Zvyšuje se to nebezpečí posílení extremismu, kteří mohou z rostoucího napětí ve společnosti těžit. Média mají dnes daleko větší moc, než měla před 50 lety. Ano, tehdy sehrál zejména rozhlas, podobně jako v roce 1945, velmi významnou úlohu, pozitivní úlohu. A za to je potřeba pracovníkům tehdejšího československého rozhlasu znovu poděkovat, jako poděkovat všem, kteří rozhlas a další média bránili. Politici v roce 1968 byli ve velmi složité situaci. Západ, který nám fandil, byl okupací zaskočen a oni zůstali prakticky sami. Ano, měli velkou podporu občanů, ale proti stáli zmatení sovětští vojáci a vojáci dalších okupačních zemí, kteří často i bez povelu byli schopni střílet do lidí. Přesto je plno lidí nebo plno spoluobčanů, kteří dnes odstupem málem půl století vidí strašně snadná řešení tehdejší situace a div se, že na ně tenkrát nepřišli. Jenže snadná řešení vedou často k obětem a velkým ztrátám. Jak jsem řekl, klidné časy, zdá se bohužel, končí a musíme se připravit na eventualitu, že mezinárodní napětí se bude nadále zvyšovat, že napětí ve společnosti může narůstat, že bude sílit volání po vládě pevné ruky. Někteří lidé budou možná volat právě po takových snadných řešení a bude důležité, aby i média situaci zvládla. A je odpovědností nás politiku připomínat, že někdy v některých situacích prostě snadná jednostranná řešení vedoucí můžou vést ještě k většímu utrpení a k lidským ztrátám. Dámy a pánové, děkuji vám, že jste si přišli připomenout tragické události srpna 1968, že s úctou vzpomínáte na oběti odporu proti okupantům, že nezapomínáte a tím upozorňujete, že suverenita země a demokracie se musí chránit.
Děkuji vám.